finále duplu a startovou přijde dva. Ivar Autovce s tým vítězka včerejšího závodu v Kolíně byla v čele, ale to samozřejmě nemusí nic znamenat. Jinak jak včera druhá byla Aneta Novotná. Krásný závod, krásné výsledky včera v Kolíně. Věříme, že stejně tak zajímavý souboj uvidíme právě teď, třeba za pár okamžiků. Při nájezdu tady do kopce. 7, 2, 4, Jitička Tereza Proškova, Vojka Kateřina Hladíková, Jitička Tereza Proškova, to je to na pořádání. Ale pojď, pojď! Pěkně, Báro, a jdeme. Hezky, Janet. Na rovině, jak to bere.
Pěkně Baru a pojď, to je ono, to bylo pěkný. Dobře, pojď, a pojď ale, pojď! Veru parádá, ale musíš dopředu, pojď! Za ní a přijďte tam ty velké plíze. Běžte hodně, běžte před nima, paráda, pěkný! Hezký, pojď Kájo, pojď, pojď, pojď. A pojď, pojď to zkusit ještě, pojď, pojď, pojď. Ale pojď, pojď!
Pojď, pojď, je to kousek, ale zaber, pojď. Pojď, Terko, pojď, pojď. Pojď a ne, pojď. Pojď, Kájo, pojď, pojď, pojď. Jeden, čubej, čubej. Čubej, čubej. Pojď, ty no, čubej, čubej. Pojď, Kiki, no. Pojď, Kiki, pojď. Pojď, máš ten kousek, pojď. Teresko, pojď, aktivně, ten kopec, aktivně, pojď ze seba, jedeme, jedeme, Teresko, pojď. Bude ta tíra stejná, jedem, jedem, Teres. Může přijít defekt tam nebo něco, jedem, jedem, nejde daleko, pojď, pojď, pojď. Pojď, Vando, pojď, pojď, pojď. Pojď, Vando, pojď, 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 pojď. Pojď, Jabo. Pojď, Jabo. Zbračí komu zívnu. Čupu, že byl starýka, ale tady hrozný prstý, že jo. Prstý, že jo. Vení cajde, dovolí, že jí cajde. Hop, vení ta, pojď. Jdeme, jdeme, jdeme. Cože? Pojď ještě. Ještě nejlepší. Ne, než ty první. Jakila včera, viděl jsem to. Pojď ještě, jdeme, jdeme, jdeme. Jakila. To svině. Dobře.
Pojď, Kikino, pojď! Pojď, Kikino, pojď! Pojď, Kájo, pojď, pojď! Pojď, Žábo, pojď. Pojď, Žábo, pojď. Pojď, Žábo. Skáte. Pojď, Žábo, skuč. Nejdem nos, nejdem, nepojedem už. No tak to bychom museli cíle tady. Čau, bych docela jel. Právě. Kolik je? No, máme 20 minut. Pojďte do kousíček, zaber, pojď. Jedem. Pořád si to ještě musíme. Počkej, to je jeho nebo Majdenu? Hezky, Anetko, a pojď, pojď ještě, hezky to je. Vem to až dolu. Hop, Kájo, hop! Tak pojď, pojď. Naskoč a pojď. Pojď, Luci, to je ono. Jo, v klidu, pojď, pojď.
A už to rozjeď, Lučko, a poper se o to místo, jo? To je ono, Lučko.